Ve jménu Otce, i Syna, i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. Milá františkánská rodino, milí Cyrile, milá rodino Cyrilova, přátelé, sestry a bratři. Scházíme se, abychom prosili o dary služby pro vašeho spolubratra, pro našeho Cyrila. A tak v tomto světě, který k nám doléhá i zvnějšku, buďme těmi, kteří prosí, aby to byl svět, ve kterém nechybí znamení Boží blízkosti a Boží lásky. A prosme, aby Cyrilova služba takovým znamením v síle Božího ducha také byla. Jsem rád, že jste přišli. Vítám otce Jakuba, provinciála. Vítám vás všechny, protože slavit se má společně. A to chceme nyní konat. A tak připravme svá srdce. A litujme všeho toho, co nás vzdaluje od pravdy, od druhých i od nás samotných. A prosme dobrého Boha o odpuštění. Bože, ty jsi dal služebníkům své církve naučení, že nemají chtít, aby jim druzí sloužili, ale že sami mají sloužit bratřím a sestrám. Dej tomu, kterého jsi dnes vyvolil k jáhenství, ať je pečlivý ve své práci, vlídný ve své službě a vytrvalý v modlitbě. Prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a vládne po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Jeremiáše. Hospodin mě oslovil. Dříve, než jsem tě utvořil v lůně, znal jsem tě. Dříve, než jsi vyšel z mateřského života, posvětil jsem tě. Prorokem pro národy jsem tě ustanovil. Tu jsem řekl, ach pane Hospodine, neumím mluvit, neboť jsem ještě příliš mladý. Hospodin mi pravil, neříkej, jsem ještě příliš mladý. Neboť kamkoliv tě pošlu, půjdeš a vše, co ti rozkážu, budeš mluvit. Neboj se jich, neboť já jsem s tebou, abych tě vysvobodil, pravý Hospodin. Pak Hospodin stáhl svou ruku, dotkl se mých úst a řekl, hle, kladu svá slova do tvých úst. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Bratři a sestry, jako máme v jednom těle mnoho údů, ale tyto údy nemají všechny stejnou činnost, tak i my, když je nás mnoho, jsme jedním tělem v Kristu, k sobě navzájem jsme však údy. Máme rozmanité duchovní dary podle milosti, která nám byla dána. Kdo má dar mluvit s vnuknutí, ať ho používá úměrně k vlastní víře. Kdo má dar služby, ať ho uplatňuje ve službě. Kdo má dar vyučovat, ať se věnuje vyučování. Kdo dar povzbuzovat, ať povzbuzuje. Kdo rozdává, ať to dělá velkodušně, kdo stojí v cestě, ať je horlivý, kdo prokazuje milosrdenství, ať to činí s radostí. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Thank you.
Pán s vámi. Slova svaté evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl svým učedníkům: Vy jste sůl země. Jestliže však sůl ztratí chuť, čím bude osolena? K ničemu se už nehodí, než aby se vyhodila ven a lidé po ní šlapali. Vy jste světlo světa. Nemůže se skrýt město položené nahoře. A když se svítilna rozsvítí, nestaví se pod nádobu, ale na podstavec, takže svítí všem v domě. Tak ať vaše světlo svítí lidem, aby viděli vaše dobré skutky a velebili vašeho Otce v nebesích. Slyšeli jsme slovo Boží. Prosím bratra Jana Cyrila Tóta, který má být vysvěcen k jáhenské službě, aby předstoupil. Zde jsem. Nejdůstojnější Otče, biskupe, církev žádá, abyste vysvětil tohoto našeho bratra k jáhenské službě. Můžeš, Jakube, prohlásit, že k této službě způsobili? Jeho způsobilost dosvědčili věřící, bratři, kteří jej znají, i všichni, kterým přísluší ho posoudit, a také já mohu toto svědectví potvrdit. S pomocí Boží a našeho Spasitele Ježíše Krista přijímám tohoto našeho bratra do společenství jáhnu. Bohu díky. Tak s potleskem ještě můžete chviličku počkat, já vám pak řeknu, kdy pořádně budeme tleskat, až Cyrila skutečně vysvětíme na jáhna. Sestry a bratři, já musím říci, že dneska, když jsem sem vstupoval, tak mě tak procházelo hlavou, jak vypadají docela různě jáhenská svěcení těch různých komunit, které tvoří naší diecézi, kde jsem byl pozván, abych jako biskup světil. Tak mě napadlo, že vlastně moje první svěcení jáhna bylo v Novém dvoře u trapistů. A to je úplně jiná atmosféra. Tam to je na milimetry všechno přesně, kde se má stoupnout člověk. Zvnějšku neslyšíte vůbec nic. Každý se tváří strašně vážně. Žádný děti tam nejsou, nikdo nezlobí. Zkrátka tam to jede přesně podle pravidel toho, k čemu vlastně jáhen mezi trapisty je pozván, aby to byl muž, který se dokáže vlastně celé modlit ve vzdáleném prostředí, ve kterém to jediné, co je jeho náplní života, je práce a modlitba. Pak jsem měl další jáhenské svěcení u jezuitů. U jezuitů v Praze. A to bylo takové o velkých myšlenkách, ale organizace žádná. Jako tam zapomněli vůbec oleje, tak jsme čekali na oleje. Zkrátka, jezuiti, to jsou ti žolíci, kteří běhají po tom světě, jsou strašně zajímaví pro spoustu intelektuálů. Ale v té praktičnosti teda nic moc. Pak jsem svítil taky teďka v Koinonii.
u našich bratří a sester charismatického společenství, tak tam byly pořád ruce nahoře. To znamená, tam je to o radosti a jásotu, který prostupuje úplně všechno, a o nějaké dynamice, která ukazuje, jak ta církev je skutečně živá. A teďka světím tady Františkána a zvou nám tady k tomu kolotočáři. A já myslím, že to je charakteristické. Protože Františkáni jsou tady proto, aby byli skutečně, jak jsme slyšeli, solí země a světlem světa v tom smyslu, jak ten svět opravdu vypadá. A Cyrile, ty svým životem seš toho takovým docela živým důkazem. Ty nejsi ten, který se zrodil hloubce modliteb někde daleko od světa plného lákadel, které ten svět obsahuje. Ty nejsi někdo, kdo by se ponořil do intelektuálních debat a na univerzitách vysvětloval, jak ty věci mají být. Já myslím, že ty ruce nahoře taky nepatří úplně k tvému charizmatu. Kozy, kozy, jak říkají. Ale tak, jak jsme spolu mluvili a jak jsem tě mohl poznat, tak jsi pozván k tomu, aby si chápal tenhle svět a zároveň mu přinášel něco, co je víc než tenhle svět. Aby si byl mužem, který rozumí tomu, co se děje v okamžiku, kdy lákadla tohohle světa jsou hlasitá a skutečně zajímavá. A kdy zároveň člověk je volán k tomu, aby tak, jak nám někdy ty varhany tady ukážou jinou dimenzi harmonie než ten Big Band venku, tak abys ukazoval na věci, které jsou sycením lidského srdce v okamžiku, kdy Pán volá. A já budu prosit, aby tohle charisma Božího ducha, tohle charisma, které je vlastní františkánské rodiny, která tě přijala, ale které, věřím, je také vlastní tobě, aby bylo něčím, co je posíleno, umocněno a chráněno mocí a láskou Boží. Budeme prosit, aby to tvoje zde jsem Pán Bůh vzal vážně tak, že s ním bude spolupracovat. A že bude věrný v tom, aby se tvé zde jsem stávalo znovu a znovu solí země a světlem světa. Aby se stávalo tím, co prozařuje do reality, z které neutíkáme. Aby dávalo chuť věcem, které pozbyly zajímavosti proto, že se staly monotónními nudou zábavy. A aby ukazovali dál než jenom k věcem, které jsou viditelné lidskýma očima. Budeme prosit, aby spolu se svými bratry, kteří jsou inspirováni radikalitou a zároveň radostností svatého Františka, si byl znamením, které bude věrohodné a inspirativní, které bude nabízet alternativu k tomu, co na první pohled může vypadat jako velmi zajímavé a hodnotné, ale na pohled druhý či třetí ztrácí hloubku perspektivy. Budeme prosit, aby se do tvého chápání vešlo všechno to, co ti Pán Bůh dal prožít v tvém bohatém životě. Ale aby se tam především vešel Bůh. Jako ten, který je dárce dobrých darů a který člověka vede k tomu, aby jeho nepokojné srdce spočinulo v jeho náruči. Budeme prosit, aby napřímo u svatého Františka si byl bratrem, který
tento svět zná, ale z tohoto světa není, protože patří Pánu. Budeme prosit, aby tato radost z toho, že Pánu patříš, byla nakažlivá. A aby otevírala cesty pro ty sestry a bratry, kteří se s tebou setkají. Budeme prosit, ať toto v tobě působí sám Boží duch. Amen. Tak postaňme nyní a vzývejme Božího ducha, aby byl tím, kdo v této chvíli je hlavním aktérem toho, co budeme konat. Milí Cyrile, dříve než přijmeš jáhenské svěcení, musíš ještě před tímto shromážděním prohlásit, že jsi ochoten plnit všechny povinnosti spojené s jáhenskou službou. Proto se tě ptám, chceš, abys byl vkládáním mých rukou a darem Ducha Svatého zasvěcen službě církve? Ano. Chceš s pokorou a opravdovou láskou pomáhat svou jáhenskou službou biskupovi a kněžím v práci pro věřící? Ano. Chceš uchovávat, jak říká apoštol, tajemství víry ve svědomí čistém a slovem i skutkem hlásat tuto víru podle evangelia a podle tradice církve? Ano. Chceš se zcela a navždy oddat službě Bohu a lidem a jsi odhodlán na znamení své oddanosti Kristu, našemu Pánu, zachovávat celibát pro Boží království? Ano. Chceš ve svém životě chránit a rozvíjet ducha modlitby a podle pro vás vydaného ustanovení církve věrně se modlit denní modlitbu církve spolu s Božím lidem za něj a za celý svět? Ano. Chceš vždycky žít podle příkladu Ježíše Krista, jehož tělo a krev budeš věřícím rozdávat? Ano, ať mi Bůh při tom pomáhá. Cyrile, slibuješ diecéznímu biskupovi a svému řeholnímu představenému jejich nástupcům úctu a poslušnost? Ano. Ať Bůh dovrší dobré dílo, které v tobě započal. Sestry a bratři, a nyní ve společenství se všemi, kteří se u Boha za nás přimlouvají, svěřme Boží dobrotě tohoto bratra vyvoleného k jáhenské službě a prosme Boha všemohoucího Otce, aby na něho seslal dary Svatého Ducha. Klekněme k modlitbě.
Pane a Bože, vyslyš milostivě tyto prosby a pomáhej mi, když nyní budu konat svou službu. Požehnej a posvěť našeho bratra, o němž věříme, že je způsobilý konat posvátnou službu skrze Krista, našeho Pána. Povstaňme. Stůj při nás, Bože všemohoucí, dárce milosti, ty, který všemu dáváš řád a rozděluješ úřady a služby.
Ty zůstáváš bez proměny a obnovuješ všechno. Ty ve své prozřetelnosti všechno řídíš a v každé době rozdáváš potřebné dary skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť on je tvé slovo, moc a moudrost. Jeho tělo, svou církev, zahrnuješ množstvím nejrůznějších milostí, aby v rozličnosti svých údů rostla v jediný a podivuhodný svazek skrze Ducha Svatého. Buduješ svou církev, aby rostla v nový chrám. Povoláváš v ní své služebníky, které církev pověřuje trojím stupněm posvátné služby, jako jsi v době starozákonní vyvolil syny Leviovi, aby konali službu při tvém svatostánku. Podobně i na počátku života tvé církve Duch Svatý vedl apoštoly tvého syna, že ustanovili 7 mužů dobré pověsti ke každodenní službě, aby se sami mohli více věnovat modlitbě a hlásání tvého slova. Tyto vyvolené muže modlitbou a vzkládáním rukou ustanovili ke službě u stolu. Shlédni, prosíme Bože milostivě, také na tohoto svého služebníka, kterého ustanovujeme k jáhenské službě, aby přisluhoval u tvého svatého oltáře. Prosíme, Pane, sešli na něho Ducha Svatého, ať jej posiluje, aby darem tvé 7. milosti věrně vykonával posvátnou službu. Ať má hojnost všech cností, lásku nepředstíranou, horlivost, péči o nemocné a chudé, skromnou autoritu, ryzost a čistotu, věrnost a duchovní kázeň. Ať celým svým životem jde za světlem tvých přikázání a jeho bezúhonnost, ať získává tvůj lid, aby jej následoval. Ať je jeho chloubou svědectví dobrého svědomí, ať je pevný a stálý a v Kristu, ať vytrváš do konce. Ať zde na zemi následuje tvého syna, který nepřišel, aby se mu sloužilo, ale aby sám sloužil a jednou, ať s ním kraluje ve tvém věčném království. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a vládne po všechny věky věků. Amen. Cyrile,
přijmi Kristovo evangelium, neboť jsi jeho hlasatelem. Věř evangeliu, uč evangeliu, žij evangeliu. Amen. Já mám svoji libůstku, že vždycky čtu a i u Františkánů si ji dopřeji dekret, kterým potvrzuji, že jsem tě vysvětlil v latině. Tak to tak uděláme, aby jsme zdůraznili, že to je naše řeč. Lecturis salutem in domino, universis et singulis, ad quos presentes, litere per venerint testificamu, nos tomam episcopum pilsnensem, anno a nativitate domini nostri Jesu Christi, milésimo vicesimo quarto, die vicesimo tertia novembris mensis, dilecto in Christo fratri Cyril Jan Todt. To je jako, že to říkám tobě. Omnibus de jure servandis servatis, secundum sancte rite ecclesiae ritum prescriptum, in ecclesia cathedrali sancto Bartolomei pilsne, inter sancte misse sacrificium sacrum diaconatus ordinem contulisse. Quorum in fidem presentes litteras has, sigillo nostro munitas ac manu nostra propria subsignitas expedire mandavimus. Datum in residencia nostra pilsnensi, die vicesimo tertia mensis novembris, anno domini milesimo vicesimo quarto. Tomáš Holub, episcopus pilsnensis. Tak. Takže v podstatě jsem jenom říkal, že to, co jsme tady viděli, že jsem Cyrila vysvětil na jáhna této katedrále a že to říkám všem, kterým se dostane do ruky tato má listina. A teď to tady takhle podepíšu a poprosím sestru kancléřku, aby to stvrdila, aby jsme to úředně měli v pořádku. Sestro Kristýno, děkuji. A potom ještě ustanovení. Milí bratře, milí Cyrile, se souhlasem tvého řeholního představeného, Jíve, tak je to dobrý, po tvém jáhenském svěcení s účinností od 23. listopadu 2024 tě ustanovují v jáhenské službě ve společné duchovní správě římskokatolické farnosti Plzeň, Severní předměstí pod vedením moderátora této farnosti,
tvému jáhenskému působení v plzeňské diecézi ti napřímo blahoslaveného Hrozna ty vyprošují hojnost daru Ducha Svatého a stálou ochranu Panny Marie. V Kristu žehná Tomáš Holub, biskup plzeňský. Tak a teď ten potlesk. Tak já bych teď využil ten čas na poděkování. Chtěl bych v první řadě poděkovat Pánu Bohu za to, jak si mě vedl, jak si mě ochraňoval na cestě, kterou mi nějakým způsobem určil a kterou vnímám, že ta cesta je moje pravá. Pak bych chtěl poděkovat v druhý řadě tady otci biskupovi Tomášovi za to, že si udělal čas, že kývl na to, že mě vysvětí na jáhna, tak mu moc tímto děkuju a chtěl bych mu předat takový dárek, možná dva dárky. Uvidíme, co tam zůstalo v tom. Aha, to mám na tenis. Výborně. Hele, děkuju. Pak bych chtěl poděkovat taky naší rodině, díky tátovi, díky Lučce a všem, kteří přišli, a tak symbolicky aspoň předat jednu kytku. Pak bych chtěl poděkovat moc svým bratřím, kteří mi dovolili, abych mohl být vysvěcen na jáhna. Taky mě k tomu podporovali nejenom modlitbou, ale i pomocí v učení, zvláště Bonaventurovi, ale taky všem ostatním. Díky. No a když se to tak zdále, ne v poslední řadě, tak i vám všem, kteří jste přišli, i všem těm, kteří nemohli přijít, modlili se za mě, pomáhali mi i duchovně, tak všem moc děkuju. A na závěr ještě jedno velké poděkování všem, kteří se podíleli na přípravě, na pohoštění, kteří pekli, vařili, smažili a dělali nějaký dobroty, aby jsme to potom mohli oslavit na biskupství v refektáři. Takže tímto vás srdečně zvu všechny do refektáře na oslavu a na pohoštění. Ale ještě předtím si počkáme na slavnostní požehnání otce biskupa. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh, který tě povolal k službě lidem ve své církvi, ať ti dá velkou lásku ke všem, zvláště k lidem trpícím a chudým. Bůh, který ti svěřil službu hlásání Kristova evangelia, ať ti pomáhá, aby se s životem podle jeho slova stal upřímným a horlivým svědkem Ježíše Krista. Bůh, který tě učinil správcem svých tajemství, ať tě vede v následování svého syna Ježíše Krista, abys byl ve světě služebníkem jednoty a pokoje. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý.
je tebe jménu, Pán.